úvodní epizodka Dead Kings rozhodně nebyla špatná, ale to gilotýnový dělo, na který jsem se těšil ze všeho nejvíc, se tam nakonec neukázalo, takže jestli se ho nedočkám ani tentokrát, tak už vážně něco roztřískám. Každopádně zdravím u druhé části naší Let's Play série na hru Assassin's Creed Unity, konkrétně zdarma vydaného přídavku Dead Kings. Dneska bych to viděl tak, že si nejdřív tady super rychle obsadíme, nebo respektive synchronizujeme tyhle ty dvě zbývající vyhlídky, které tady máme. Tohle je návrat do Paříže. Jo, to je návrat do Paříže, ale to teďko nebudeme využívat, jelikož tady budeme ještě nějakou dobu. A potom jen co obsadíme tohle z toho, aby jsme si odkryli vlastně celou tu oblast, zjistili kde co je a podobně, aby jsme měli trošku povědomí, tak budeme normálně pokračovat hlavní misi, protože jinak si to gilotýnový dělo prostě neodemknu a já ho chci. V této epizodě musí být, protože jinak budu mít absťák na něco, co jsem ještě ani nedržel v ruce. A ne, to nevyznělo úplně nejlíp, ale dobře. Tak, vylezeme tady, to by zase neměl být žádný extra velký problém. Jinak bych chtěl moc poděkovat za všechny ty palce nahoru a nadšený komentáře u té první epizody Dead Kings, protože jsem opravdu rád, že se vám zamlouvá to, že Assassin's Creed je zpátky. A rozhodně souhlasím, protože zatím to vypadá pěkně a jsem zvědavý, kam nás ten hlavní příběh zanese, jestli to doopravdy bude zajímavý a minimálně atmosféru to zatím má. Uvidíme, jak tam bude vyřešená ta akce, jak moc OP bude to gilotýnový dělo a jaký další chujoviny si pro nás ještě Ubisoft přichystá. Ale když říkám chujoviny, tak tím samozřejmě myslím rádoby cool věcičky. Tak, výborně, dramatický kamerový oblet na zamlženou oblast. Plnou morbidnosti, teďko jsem před chvílí jsem šel přes hřbitov. Jinak já jsem na konci první epizody říkal, že si to tady trošku pozbírám nebo něco. To se nestalo. Takže tak, jo, novej bod rychlého cestování, můžu skočit na druhou stranu, ne, skočíme semhle, moment, já si zrovna efektně v letu takhle označím tu druhou vyhlídku, protože takhle to dělají profesionálové. To byla moje páteř. Tak, kolik to je 300 metrů, takže to tady není opravdu zase tak velký, ale to nikomu nevadí. Hodil jsem si meč Edenu, abych měl trošku změněnou tu zbraň, když už jako mám možnost využít ten svůj rozsáhlý jazen. Hele, co pak to tady vidím vpravo? Další zlatá truhlička, co tam bude tentokrát hezkého, zase. Tak, co pak to tam bylo? Arno, co jsi to zase čmajzl? Povídej, 1200, vážně. Co vy hoši, vás to sere, ale to byla moje truhlička, to je pro zasvěcence, já jsem zasvěcenec, mým mamrdi. Výborně, pomáhá mi tady místní lůza, tak to děkuji moc, zabodnout, výborně. Ještě jsem měl useknout hlavu, ale to už by bylo moc morbidní, že jo. Tak, dokonce si můžu tady koukám lucernu doplňovat i normálně na ulicích, protože je tady samozřejmě strašlivá tma, takže já tady půjdu, já budu takhle jako mnich, budu chodit takhle s tou lucerničkou, budu si tady s ní takhle kejvat, úplně jak Altair, teda, ne úplně Altair, ale jak to tak nějak bylo v tom prvním Assassin's Creed. Tak, snímky se zatím pořád drží, což je super, zdravíčko hoši, nepůjdete se mnou na maturiťák? Ne, dobře, tak já si najdu jako pohlednějšího. A jo, už tam skoro jsme. Líbí se mi hlavně, že v těch Dead Kings se prozatím držejí snímky i takhle na otevřeném světě, ještě mi to nepadlo pod 20, většinou se to drží krásně na těch 30, takže ta mlha a celkově to, že to je takový šedivější a není tady tolik světla a podobně, tak to zabírá. Jako pokud to samozřejmě, měl to být jasně záměr atmosféry a podobně, ale když to ještě jako zlepší vaše snímky za sekundu, tak je to, co to jako bylo Arno. To si pamatuju v té základní kampani, jak tam byla jedna ta momentka, kdy Arno dělal Supermana a hlavou normálně vzal takový ten ochos, to jste mi pak posílali na Facebook asi tak tisíckrát vyscreenovanou přesně tu momentku. Takže jo, pokud víte, o čem mluvím. Tak, počkej, jo, to je hezky tady takhle, dobře, to je pěkný, na tohle to jsem ještě nelezl, to si pamatuju, ne, nebudu dělat žádný další nostalgický vzpomínky, jo, až takhle jo, až úplně na vrchu, no tak to ovšem ano, no, samozřejmě, tak vypadni ptáku, to je teďko můj pták a vsadím se, že, no dobře, větší asi nebude, ale taky by to mohl být pořádný. Tak, to bychom měli. Tím pádem se budeme moci teda vrátit na ten hlavní úkol. Co to tamhle vidím? Truhláč? Tak to samozřejmě nemůžu nechat bez povšimnutí, protože kde jsou prachy, tam jsem já. Sakra, teď jsem odhalil, že jsem děsná komerční děvka ve stylu Martina Roty. No hate. My to máme domluvený. Tak, ale dobrý. Cože, to jsou jenom jedničky. God fucking damn it. Tam zase bude jenom nějaká cena útěchy. No, tak to mám dízno.
Co pak to tu máme hezkého? To je dokonce i takhle. Lénard de Franciál. Občané Franciáde, mějte se v těchto těžkých hodinách na pozoru. Poblíž baziliky byly spatřeni duchové králů. Bude to mít dopad na vaši rodinu, vrátí se Francie k loňskému chaosu. Překvapivý zvrat ve vyšetřování našeho šéfredaktora. Skupinka velmi vlivných občanů zřejmě stojí za událostmi, které odstartovaly revoluci. Vrátí se do Francie hrůzovláda, po několika málo dnech relativního klidu se Franciád já nevím, jestli to čtu správně, takže sorry, moje francouzská výslovnost stojí za piču. Objevili vojáci neznámé republikánské armády. Údajně je prý vede mladý charismatický generál italské armády Napoleon Bonaparte. Nicméně viděn nebyl. Pardon. Dobrý. No, to by měla být pravda, protože minimálně v tom traileru na Dead Kings se tam právě objevil Napoleon, takže já tady čekám, co tady bude robit v tom příběhu. Jelikož vlastně to byl docela zásadní moment v té hlavní kampani, který potom tam vůbec nebyl v té základní hře nějak rozvedený. Jak jsme poprvé potkali toho Bonaparteho, tak on tam vlastně v tom sejfu, když se Aaron nedíval, tak on z něj vytáhnul jabko Edenu. Což ostatně byl taky s tím namalovaný vlastně někde v nějakým Assassin's Creed, teď si nepamatuju v jakým, protože to už je nějaká doba, takže tak, ale vytáhnul ho tam tu jabko, bylo tam jenom vidět, jak se hezky zablejsklo, no a to bylo v podstatě všechno. A potom to vlastně v té kampani nějak dál řešený nebylo, akorát je teďko v traileru na ty Dead Kings, tam by se měl objevit, v těch Dead Kings určitě Napoleon, protože tady právě v tom traileru byl. Takže jsem zvědavý, jestli s tím jablíčkem si taky trošku udělá nějaký ten bordel. To jsem fakt jako čekal, že bude v té hlavní kampani, že by mohl být jako, že Napoleon hlavní záporák s tím jablkem, ale nakonec se asi v Ubisoftu rozhodli, že ne, radši budeme investovat do textur, který potom se budou propadávat a podobně a na tohle to serem. Samozřejmě s nadsázkou trošku, ale no, upřímně, zase taková nadsázka to nakonec nebyla. Tak, počkej, já to tady jenom rychle vyberu a už běžím na ten hlavní úkol. Slibuju, mami. Tak, výborně. Ještě bych to chtěl asi nějaký medikamenty trošku, protože mi nezbývá moc lékárniček, protože jsem strašný čuně a nedokážu blokovat správně, takže snad tady aspoň z jednoho. Tajemná čepel, to si děláš kozy a já bych přísal, že z vás kreténu mi to v životě nepadne. I když jo, ono to z nich padá, pravda. Větrák, vážně. To je zajímavé, ale tak já jsem zatím spokojen. Moment, tady můžeme jít do podzemí, tady jsou normální schody a podobně, další tajemný čepele, ty se tady řežou, ale necháme, ať se v pohodě tady všichni třeba popíchají navzájem do prdelí, to je mi jedno. Já poběžím dále a jdeme teda na ten hlavní úkol, ať se trošku pohneme a hlavně to guillotinový dělo. Jestli tam nebude hnedka teďko na začátku číhat, tak už vážně. Ale musí tam být, musí tam být. Pak se s ním chci vrátit zpátky do Paříže a terorizovat tam všechny teroristy a podobně. Je stres tam potom, to bude něco. Jsem zvědavý, jaký to bude mít. Měl by to mít teda normální střelbu, pak samozřejmě tu jakože sekeru na konci. Gilotínu či co. A potom ještě dokonce ty miny se do toho sbírají. A nebo možná to bude ta normální střelba, já nemám tušení. Tak počkej, to tady přelezu, to nebudu prolíst. A dobře, já to tady dokonce můžu prolíst. To jsou možnosti. Výborně. Už tam skoro budem. Tak, tady vyběhnu. Moment, mohl bych jít nahoru. Aha, tak to nebyl pro vás. Shit. Ale dobrý, už jsme tady. Tak, můžeme veselé pokračovat. Zdravíčko, co? Já ho chtěl knifenout a on... Teda knifenout. Hidden Blade Note. To je nový sloveso. Hidden Blade Note a Phantom Blade Note. To je... No dobře, zní to úplně debilně. Tak, v pohodě. Tak, přímo do Frantíka. Frantíkovi do Frantíka. Jo, teď, že mě to vlastně nikdy nenapadlo za tu dobu, co hraju Assassin's Creed. Tak, další podříznutý svinčík, ty pojď taky vole, ať to máme kompletní. Tak, žádný bordel tady na ulicích, kurva. Odkliďte si to hoši, teda dámy, oni tady bojují s holkama, fakt. Tak, 13. sekvence, jo, ono to je dokonce jakože 13. sekvence, no. Takže zloděj knih, najděte Leona, který si zjel Concordu v rukopis. Gilotinové dělo jako odměna! Hrát. To potřebuju to k žití. Bonjour, c'est Léon Lefebvre. Yeah, it is. We haven't seen him for days. Leave us in peace. Has he been arrested again? Not that I know of. A lot of people would like to see his hands cut off. He's a vicious thief, that one. I need his help. He went out to the windmill yesterday. I've not seen him since. Give him my name. Madame Margot. Merci. Please. Tell him to come home.
Doháje. Umlejna jsem před chvílí byl, teda pokud tohle to není Madame Margot, dobře, nějaký ty záznamy. Ohaleme se, ono to tady dokonce dokáže i prosvitnout. A kurňa, tak to pouze FPS kadolu, ale aspoň se podíváme, jestli to tady vypadá tak ponuře, i když je slunce vysoko na oblaze. Vypadá to, že se to tady teprve probouzí a koukám, že už trošku menší škubíky začínají, ale to bude v pohodě, co nemělo by to se tak hrozný. A navíc my se zase zavřeme do katakomb, kam světlo nesvítí, takže my to máme pořešený v tomhle DLCčku. Tak moment, tak tam je ten jo, tak je to ten samej, že jo, jo. Protože od tamtý, co tady z té strany jsem, co to je furt za šípky, Arno, ty vole, taky střemhlavý lety, kurňa, takový kamikadze nálety po každý tady na balkóny, ty balkóny nic neudělali. Tak, vezmeme to po střechách, ať se trošku procvičíme s tím během, abych trošku ulevil svým stvrdlým prstům. Teda. Dobře. Tak větrný mlín. To je čtvrť? Čtvrť větrný mlín. Tak jo, to je rozhodně org. A je hřbitov čtvrť, jasně že jo. A zase větrný mlín, ok. Tak, takhle jsem, no druhá, já jsem myslel, že to je trošku blíž. Tady koukám, že zase Napoleonovi dvouroháky a podobně. Vážně? Akční záběr? Jo, dobrý. To je zajímavý, že přesně tohle to samý občas udělá Dragon Age Inquisition, pokud sledujete. Co? Ne. Já vidím, že mám na minimapě nějaký černý fleky. Ne, že bych chtěl jako znít rasisticky nebo tak něco, to vůbec ne, ale kvůli ním se to možná jako, že potom nestíhá načítat či co, a že se to zasekne, ale to se mi nestávalo moc v Unity, zrovna v Dragon Age, to je docela oblíbený, to jako jo. No ale, co ty? Hele, jako stop motion občas vypadá dobře ve filmech, ale do her bych to asi vážně netahal, stejně jako těch 30 fps, aby to vypadalo filmově. Hele, další zlatá truhlička, super. Sice se to moc, ale no tak, co to má sakra být, ale fakt, ona se ta minimapa, ono se vždycky sekne a ta minimapa se jakoby načte další kousek. Co je tedy, ale co to je za more, si kurňa? Jestli to má jako zabránit tomu, aby padaly fps, tak dobře, ale no. Těžko říct, co je větší zlo, nebo spíš co je menší zlo. Počkejte, si chci vybrat. Arno, výborně, spolupracuji, díky. Tak, co to bude, až to bude, dalších pár penízků. 5 litrů tentokrát, ty kráso, tady by si člověk skoro snad i něco viděl, ale možná i víc než prostitucí. Tak, musíme najít toho čuromrda. Kdyby tak mohl být. Oni tady jsou animáci. Najednou se tady vyrojilo zase hromado. Oni jsou i tady dokonce. Tak váš už jsem přechcal, chlapci. Tak, prověříme to. No nic, tak já vás asi vezmu oba dva. I když oni jsou moc daleko od sebe, to mi určitě zase nevyjde. Já si myslím, no. Co si rád dělat? Moment, potichu. Tak, jestli tady v klidu zhyň. A já tady se postarám o kolegy. Nejdřív kuchnu tady kolegu. Ho se střelím a pak toho druhého bych mohl ještě stihnout Hidden Blade, no. Nádhera. Úplně jako... No dobře. Tak, kdyby ten koňomrt mohl být, já bych typoval, že bude tadyhle, ale prý má být až u větrnýho mlínu. No nic, tak si zatím dojdeme pro dvou roháček, že jo? To nevadí. Kde vůbec je? Zase určitě nahoře, až jo, protože nejistě, že jo. Tak, co se vůbec ptám, hrajeme Assassin's Creed, tady všechno musí být až úplně co nejvejš. Kurňa, mně to přijde jak simulátor, tyjo, žití s mým psem, s tím čtyřnohým Hitlerem, tam jakmile všechno není, všechno žrádlo, není přibitý ke stropu, jak kurva, nemám večeři. Tak, moment. Tak ale kde je ten hajzl? Tak umlí nás si bude tedy, no. Dobře. Tak počkej, kolik vás tady je chlapců. Tak aspoň jednoho vezmeme takhle. Trošku to přebijeme, druhýho. No jste banda. To je banda koňomrdů. Ale tak nestěžuju si, že jo, aspoň jsem tady nemusel bojovat. Aspoň jsme to měli, co to tam? To čo robíš? To je teda ale vážně docela vyzývavá póza, takový come at me bro, a tadyhle ten špekoun taky. Ježišmarja, hoši, vy jste si zase vybrali pózy na umírání, ty vole, s tobou musím udělat kompilaci. Počkej, co to vidím? Neříkej mi, že tady budou Nostradamovi zase znamení, ty vole, z toho jsem sral už minule a nehodlám to opakovat, tak co to je tady hezkýho, dobrý. No ale tak kde kurva má bejt? Víte, nejmlíne tohleto, no, ale tak jako mám to celkem prověřený, nevypadá to, že by tady byla nějaká nelegální aktivita, až na to, že jsem vykuchal dohromady už asi 8 chlápků, co jsem tady teprve dorazil. Tak co jako mám udělat, mám vylíst nahoru, nebo mám proskoumat tamhleto, tohle je víte, nejmlíne, ale co s ním teda? Kurva fix? Tak jsem blbej? Nebo mám ještě kuchnout tady tyhle ty dva dole, nebo mám přej zaklepat? Piči, tak dobře, tak já ještě jdu tady kuchnout ty dva dole. Ach jo, teď budu určitě vypadat zase jako kokot.
Kvůli tomu, že zase nechápu, co tady mám dělat, do prdele, mám to jiný. A tak pojď. Třeba když kuchneme všechny, tak třeba jako budeme mít jeho pozornost, že se tady asi něco začíná dít. Tak pojď, hajzle. Když už máte zase tenhle. Dobrý, tak. No, je tady trošku mrtvo, stejně jako před... No tak do píči už, ale kolik vás tady kurva ještě bude? Nazdar, Goši. Proč si nevzal za svobod várno? Jestli to mi děláš na schválené, že ne? Tak, tu ho. Úplně kompletně vymasakrováno. Teda aspoň myslím. Tak. Počkej, moment. Tady jsou schody dolů. Tady jsou... kurňa, já jsem si to říct. Aha, tady je jeskyně nebo něco, že jo? Jo, takže my máme sice prověřit ten větrný mlýn, ale ze spoda prověřit. No, tak to řeknu hned, to samozřejmě úplně mění situaci. Teď tady vypadá ještě na dvou rožku. Jednu. Jeden pyrožek, jo, ten je až nahoře, dobře. Tak, jeden croissant, prosím, s dvojitou čokoládovou polevou. To je výborný dvourohák. Tak, tak doufám, že se nemailím. A když vlezu semhle do podzemí, tak to bude správně, a jestli ne... Vám moment, to je zamřížovaný. Tak co, můžu zaklepat, nebo... Ne, to je zamčený. Tak možná, že tudy mám budu odcházet. Tak kurva fix. Tak ale... Ach jo, ty vole, to je retardace toto. Jak jsem kurva drát mohl zrovna přehlídnout tohle, když je to tady celou dobu takhle v rohu? Šumare, já jsem se vážně díval na špatný místo. Tak, tohle to už musí být ono. No nic, Zoši, tak já vás tady teďko zachráním. A řekněte mi, prosím, že vy jste to, co hledám. Ne? Vážně? Takže já jsem tady kuchnul někoho, koho ve skutečnosti ani... Neříkej mi, že... Tak počkej, tady někde musí vážně být cesta. Tady musí být cesta, protože já už, mě už to začíná docela hrabat. Já jsem to tady oběhnul třikrát a stejně jsem nic nenašel. To mi fakt neříkej, že tohle to nejde normálně otevřít a nejde tam vlíst, kurňa. Do prdele! Vynikající, tak jsem právě se podíval na fóra, jestli jako, co tady do prdele mám dělat a zjistil jsem, že tahle stanice je glitchnutá, takže občas se vám tady neobjeví to, co potřebujete slyšet a nepošle vás to dál, takže já teďka budu muset tu skurvenou misi restartovat a budu doufat, že se to podaří a tentokrát se to úspěšně načte. Ty vole, Ubisoft, ty vážně, ty dáš něco zadarmo a pak hnedka v druhým, to snad není kurva pravda tohle. Tak, pokus druhý. Údajně bych měl slyšet jednoho z těch strážných, jak se bavějí mezi sebou a mluvej o tom, že se jim tam někdo hrame v tunelech a to právě bude tle informace o tom Leonovi. A hnedka Arno bude vědět, kam má běžet. Tak. Tada! Vynikající, takže stačilo jenom sem přijít a slyšet je. Možná to bude tím, že jsem je předtím všechny zabil, jo. Takže kdo to měl sakra vědět, že je mám zrovna slyšet, hej, já jsem to nevěděl. Pojď sem, uchyláku, výborně, ježiši, kam jsem ho top, no dobře, nemusím ptát, ale myslím, že to bylo sakra efektivní, takže to fungovalo. Co tady tady ožralo? Tak, já vás tady jenom vystřílím, jenom ty, který jsou nutný, výborně, hotový, počkej, tebe to nezabilo, no jo, jo, zabilo, dobrý, tak já už jsem si říkal, že budu mít zase průser, ne, v pohodě, pojď svalíku, ježiši. Hezky mezi žebra, já jsem si myslel, že to tak máte rádi, výborně, mám to přebitý. Arno, jsi si jistý? Tak dobře no. Tak, tím pádem, teďko už by měl ten vstup do tunelu fungovat normálně. Doufám, že jo. Teďko už to otevřu, předtím jsem to nemohl otevřít, jo, ale teďko už to bude otevřený, jen co... Počkej, moment, co s tebe zim. No jistě, že jo. Předtím to samozřejmě bylo zavřený, kvůli tomu, že jsem neslyšel, že je tady, tak to nešlo otevřít. To jo, to určitě, mám si vyhejbat konfliktu, no to mám seru, to jako ani hovno, teďko mám náladu tady všechny rozsekat na sračky, takže jako pso vyhejbat se konfliktu, lol, nope, to ani omylem, jdu vás tady všechny seřezat, vy parchanti si myslíte, že vám tohle to projde, dělat si tady takhle ze mě prdel s glitchema, to ani omylem. Tak, delikátní scény. Mhm.
Jasně, Lucerna, dobře, já to chápu. Lupiči se odebrali do podzemí, neboť pátrají po záhadném artefaktu a vůbec jakýkoliv dalších zácnostech. Jako jednotlivci jsou slabí, ale ve skupině umí být smrtící. Jasně, tím se snaží zase apelovat na můj stealth postup a já říkám... Nope, ale dobře, tak jo, tak to zkusíme, uvidíme, co zvládneme. Líbí se mi, že to tady je docela pěkně fakt vydesignovaný, takhle, že to je sice jako menší oblast, ale vypadá opravdu pěkně. To je jedna věc a ještě k tomu je to tady takhle pěkně rozmístěný, takže myslím si, že to tady určitě budou mít dobře, hezky takhle, no. Zapomeň, nikdy jsi nikoho neviděl, dostaneš teďko Hidden Blade mezi oči Parchante. Ne, já počkám, až sem vylezeš a dostaneš Kuchando. No jen si pojď si pro ten šťavnatej rekt. No tak, ne, no dobrý, vlastně jo, pojď sem. Dělej. Jsou vážně slepý občas. Nazdárek, tak dobrý, vyřešený. Do mě zase viděl, ještě jeden ve spot, jo, tak to je dobře. V tom případě to je moje ideální šance na to tady dát headshot, bitch! Tak, to bychom měli. Truhlando, ok. Není jich tady moc, těch lupičů koukám, takže to bude dobrý. To by se mohlo možná i povíst se vyhnout těm konfliktům, ale kdo ví, že jo? No tak kurt! Já vždycky nesnáším, jak se to sekne během toho. No, to je přesně ono. Ono se to sekne přesně v tom, kdy vy zmáškne ten mezerník a ono se to tam pak celý rozjebe a... Šperhák je v hajzlu, tak, minometná bomba, no to je hezký, přestaňte mě furt lákat na ten zasranej, na to gilotínový dělo, když ho ještě nemám, to je tak sadistický od vás, čuníci, se v tom vyžívají, v tom Ubisoftu. Moment, to jsem nechtěl rozsvítit, to by bylo teďko trošku nápadný, já se tady budu plížit ve stínech. No, pěkný skokárno, pěkný, dobrý, akorát, že teď ho ještě nepotřebujem, retarde. Tak, co vy tady chlapci, kolik vás tam je, ještě dva by tam měli být, dostřelím tam takhle, vypadá to, že jo. Oni se tady servou, ty idioti. No tak, už se nemají odsorvat. Jo, on jich je tam fakt ještě víc. Co to bylo za bechárno? To vypadalo, jak kdyby najednou začal být super extra správně francouzsky přihřát. Tak počkej. Ten tady čumí. Co to bylo? Asi vítr? Ten má ale dobrý plnovous tedy. Takový bych taky chtěl. To by potom bylo hnedka respektu všude. Nazdárek. Dobrý, vyřešený. Ten je mrtvej, umři, super. Tak, ještě tady zbývají dva u téhle stěny. To by neměl být žádný extra velký problém, vystřelím tady toho zleva a druhýho kuchnu. Ne! S tím je vážně serou. Oni mají oči i vzadu, to je vždycky taková zmrďárna, ale tak dobře chlapci. Tak dobře, snažil jsem se a selhal jsem, a aspoň teďko si můžu vytáhnout, což má tu lucerničku a chodit si tady. Jako pan vrátnej, tady budu jak školník Filč. A budu hledat záškoláky, vidívky. Si tady uvidím někoho, kdo tu po večerče bude chodit po chodbách. Tak ochutná můj Phantom Blade. Tak, sebereme to tady všechno, když už jsme tady, protože nepředpokládám, že bych se sem vracel. I když na druhou stranu to chci proběhnout co nejrychleji, kvůli tomu, abych už dostal to gilotinový dělo, ale musím se klidnit. Je to jenom dělo, je to jenom nová zbraň, není určitě nebude tak dobrý, jak si myslím. Nesmím si ho idealizovat, protože pak budu zklamaný. Tak, počkej, kde je tady ta. Kde to má být? Má být tady dole, nebo jako kde? A mám jí, dobrý, tak jo, dvou roháček. Čtyři tady jsou, jo, to je jako čtvrtě, jo, dobrý, tak to jo. Tak, další zasvěcenecká truhla. To je asi, tady jsou všude rozmístěny asi kvůli tomu, abyste si udělali ten účet, aby Ubisoft tam mohl nahánět ty... Aby tam mohl nahánět členy, je mi to jasný. Takové to jsou prasátka. Tak, ty krásu těch tady je vážně hodně. Ono to je větší, než jsem čekal. Nesvočí se. Tak, moment. Tady vezmeme takhle opatrně, oni jak tady kopou, tak jsou v pohodě. No dobře, tak jo, teďko to přestává být v pohodě. Já jsem ho minul, no haj. Prej jsou smrtonostný ve skupině, tak to jsem zvědavý, jak moc to bude smrtonostný. Když mi to dokonce museli napsat i do rady, ale vypadá to, že tohle jsou spíš taková banda svobodných vězňáků. Taková liga výjimečných nenažraných. Další, tak pojďte hezky všichni. No jedem, meč z Edenu je na vás moc hoši. Ježiši. Počkej, předtím s tím mě varovali, vážně. Mně to nepřijde moc jako extra velký problém. Tak, Kuchando. Dobrý, to by mělo být asi všechno. Píchy, říz u konce. Přebíj to, Arno. Výborně, tady bude truhlož, ten si vezmeme. Sweet loot. Co to zase je? Tak já myslel, že tady budou pořádný šperhákový výzvy. A místo toho tady dvojky, jedničky, tady pořádný trojky gigantický. Tady nikde nejsou k nalezení, duha. Já jsem potom celý zklamaný. Tak, to bychom měli. 10 000, tak to bylo hodně dobrý na dvojky, to jako jo, to zase
nemůžu říct půl slova. Co ty tady, ty vole, jak to, že nejseš na minimapě? Jsi nedělal bordel ještě, že ne? Tak už ani neuděláš. Sejď si akorát zakrvá celou stěnu, ty hovado. Ne, to je strašný, žádná hygiena tady. Prýští to tu ze všech ran. Tak, kolik máme tady? Minometná bomba, jasně, že se vůbec ptám. Tak půjdeme dále. Uvidíme, kam nás to zavede. A kurňa, mříž je můj odvěký nepřítel. Tak to budeme muset vzít i nudy. Budeme to muset vzít vrchem. Jo, tady je takhle. Aha, to je pěkný. Až na to, že nevím, jak se tam dostanu. Budeme to muset zkusit tadyhle někde, vylíst nahoru. Jo, dobrý, to bude fungovat. Tak, tady odsuď a vezmeme to po tom mostě. To je dobrý, že to má takhle několik pater, protože jinak by to možná bylo trošku stísněný. Což neříkám, že se mi nelíbí, je to úplně jináčí atmosféra a zatím funguje pěkně. Připadá mi to, jak kdybych hrál tady Dark Souls trošku vážně. A takový ty... A heleme se. You ever meet a noble, Leon? You ever heard a noble talk? Descended from God, they were. Threads of gold arc from between their blessed legs into holy chamber pots. Then, Leon. Fountains of rubies spilled from their necks and rained down upon all of France. Now, a man born deep within the lowest circle of hell can rise to the very top of Olympus itself. Unhand me, Connor! Is that what you want, little man? To rise up? I see it in you. Ambition. You're just like me. Rose. Commandant Bonaparte. Any progress to report? Only this. Find me the door that this key unlocks, and I shall reward you beyond your wildest dreams. What is behind the door? This is our petite trespasser. Who are you calling little? I'm nearly as tall as... You need to learn a bit of diplomacy. Rose, I trust you'll show the boy to the surface. Of course, Commandant. Kill him. What? No! Let me go! Takže teďka budu Arno, zachránce mladých chlapečků. He's only a child. I have children of my own. The ghosts of the kings. So much for the element of surprise. Ty parchante, ty jsi mě tady vyzradil, ty malý hovno, já jsem tady se snažil udělat luxusní přepadovku a ty jsi mi to vyspoileroval, ty malý spoilerante, bude lepší, když zůstaneš tady. Stay back, monster! Je tak příšero. Madame Margot sent me. Madame Margot? You are trying to confuse me. Intruder! Kurva fix. Abyste zastrašili ostatní lopeče, zabijte nejdříve vůdce. To je originální. No ale já myslím, že není potřeba je nějak extra zastrašovat, protože oni tady stejně kuchnou. Ale to seš ty, špekoune, tak dobře, s tobou si to rozdám moc rád. V tomhle tom slova smyslu minimálně. Pozor s tou sekerou, ještě by si mohl ublížit. Tak, myslím, že tady jsme skončili. Myslíš, že duchové dokážou takhle vykuchat pět sápků takovouhle rychlostí? Já ti do toho nechci kecat, Leone, očividně jsi mladý, bystrý chlapeček, dokonce jí... No dobře, to radši nebudu říkat, to by znělo už jakože vážně hodně divně. Na tu špatnou notu, tak to si vezmu. Pivo! Leone, chtěl by si pivo? Jestli ne, tak tě nemám rád už teď, ale dobře. Duchové králu, to jako vážně zas tak hnusnej nejsem. Sice jo, Arno má teďko držku jakože bratku a podobně, a potom co umřela Elise, pravděpodobně asi už se o sebe nestará tolik, jak by měl a zasloužil si, ale to neznamená, že to je ještě zase tak hrozný, že ne, ty malej skřete. Still confused. Quickly, we have to hide. To je najednou změna. So fast. I'm looking for a manuscript. It was taken from a tomb under Saint Denis. I have it. It's in my fortress. We can get there later. Cože v mojí pevnosti? You're the best fighter I've ever seen. I wouldn't go that far. Moment, ale... In Paris. Whoa. Oh, I practice behind our house. I don't really have anyone to train with. All the freedom fighters are in Paris, like you. What about your mother? Madame Margot? She's not my mother. My mother is Morisco. She had to go back to Spain. That's why she had to leave me at the orphanage. I bet my parents. Oh, kurvy!
Do prdele! Kurňa, ten šperhák poslední mě nasral, jednou se mi to tam seknulo, ale dobrý, ještě jsem to vybral, protože jsem měl štěstí, ale na podruhý už mi to, ale no tak. Ježišmarja, teď já už se přibližuju, ale já potřebuju jeden šperháček, jeden, jo, čepele zuřivosti, kterých mám maximum, to je vynikající, tak dobře, no tak tuhle tu trhu tady budu muset nechat, ačkoliv mi to lámá srdce, ale tenhle malej skřet očividně prostě musí pokračovat, tak dobře, nemám na výběr, když těch krys tady je, tady kdybych tady, přineste sem někdo smeták a zameďte ten bordel. Moment, já tady trošku budu dělat světlušku, budu tady svítit na to, aby se tady malej parchant nebal. Ty on tady v pohodě prostě rozežene ty krysy. Ty tady ale fakt strašně moc, ty tady pořádně uděláme krysí trošku mixér. OK, dobře, když to říkáš, ty malej skřete, padej. Že by. Dostali jsme se tam, a ah, jo. For now, we're going to need weapons. Just leave that to the professionals. Where did you get that? I stole it from two raiders yesterday. Hid it here. This is a fine gun. Yes, I know. I know what I'm doing. Which is? Saving France! Now that you're here, it's gonna be a lot easier. Listen. What? We have to get that manuscript first. To protect it from the enemies of France. Oh, all right. We need to get above ground. A to jako očekáváš, že já tam vlezu do takový malý díry jako ty skřete? Ne. Guillotinové dělo je mocnou skázonosnou zbraň. Jo, tak skázonosnou, to už je drsný. To už zní drsně, budu přinášet skázu. To už je, to je o level vejš než moje normální ničení. Lze ho použít jak v boji zblízka, tak jako ničeho zbraň na dálku. A vážně, skoro bych si toho nevšiml. Tak, moment, ukaž baby. Jo, takže ho máme, koukám. Jo, na trojce máme tu minometnou bombu a jinak s ní můžeme takhle hezky mlátit. Dobrý, ale myslím si, že tohle základní asi nebude zase taková síla, což myslím jako na blízko, že to nebude zase dávat takový poškození, ukáž baby. Pak to bude to základní. Jo, už si můžeme dokonce koupit i ty další. Hej, hezký, tak to si zrovna můžeme koupit nějaký fakt dobrý. Chirurg. Chirurg, artilérie a tanečník, jo, takže bychom si rovnou, a tohle je, získejte ve Francii a všechny artefakty, no a k tomu se jen tak nedostanu. Ale tohle je čtyřkový a tyhle už jsou všechny pětkový, jo, ok. Tohle má největší poškození, lepší účinnost pro boj zblízka, artilérie vypouští ničivé výbušniny, určitě si, jo, ponechá, jasně. Tanečník je lehké, gil, které využije lepší vykrývání, no a já myslím, že půjdu asi na chirurga. Tak, doktor Arno, k vašim službám. Můj novej kuchomet, myslím si, že bude luxusní, mám na vylepšení, takže proč by ne? Levé sranda. Tak, bohužel už máme málo času na to, aby jsme to vyzkoušeli, tak snad nám tady ještě někoho předhodí, koho s tím budu moct kuchnout, než to odsud. A dokonalá vykrytí máme udělat, no tak to tady ještě určitě budou parchanti, ale já jim odpálím prdel tím minometem. To je vynikající, že si utekl. Tak, nazdar, vypadněte netopíři. Tak moment, já tady musím jít za ním, on tady určitě se přiláká. Minometná střelba, jo. A tohle jsou všechno parchanti, či co? Pravděpodobně, kde to mám minomet, tak. Jo takhle, ty kráso, no tak docela blbě se s tím míří teda upřímně, ale a, no tak kurva, to je těžší než chcát sakra do panáka, který je připevněný na gramofonový desce, která bije na běžícím leopardovi. Úspěch byl o tom odemčen, hrůzovláda. To celkem ušlo. Ty vole, právě jsem zabil, já nevím vůbec kolik lidí a on mi řekne, že to celkem ušlo, tak jdeme to vyzkoušet. Takový odpal baseballovej, ty kráso, tak ten už nemá hlavu. A dobře, tak to musí být hodně silný krk, že tadyhle to přežil. Zdravíčko chlapci. Nebudete věřit, co jsem právě našel jen tak tady zahrabanýho. Jedno fajné gilotinové dělo, no jo, je to tak. Tak pojďte, uděláme ty dokonalý vykrytí, co ty tady. Ty jako budeš drhat, nebo co to má kurva bej, ty posránku. Ty jako vidíš, že mám guillotinu dělo a hnedka budeš drhat jak malá kunda, pojď sem vole. Jo aha, já jsem zabil toho velitele, což, takže oni teďko, no ale tady nikdo neutíká na mojí hlídce. Tak, moment, půjdeme zatím, a tady seš, nebo oni budou utíkat už všichni. Marná snaha. Ty jak teď jsem vážně krutej, že jo, ale. Co je, kdyby tady měli početní převahu, tak už mě půjdou sejmou, takže hej.
Dobře, mám ještě jednu minometnou palbičku, to se bude hodit. Moment, tady je truhloš. Jo, by měl být truhloš někde dole. Nazdar, kluci, tak jedem, to dokonalý vykrytí, trošku to rozjedeme, baby. Dobrý, to bylo jedno, pokračujeme, hoši, dál. Do prdele, to bylo druhý. No, dělejte, to rychle mám a můžeme vás tady všechny zabít. Třetí, no dělej. No tak ale, mě fix ty lagy občas, to je nehorázný. A výborně, máme všechny, tak teď vás tady odpálím. To bylo i bez míření, co jsem to právě udělal? No dobře, tak chirurg, toho výborně, přímo do hlavy, tak ten má na dvě půlky. Rozšťavněný, další pán na holení, vás to nezabilo, vyhajzlové. Mrtvý, úplně totálně rozkuchaný, tak pojď sem, vole. No tak do prdele, vole, si děláš kozy, no. To je ono, tak hezký zvedáček, ten mám rád. Jak si to hezky ještě přehodí na ty ruce, hodí si to na záda. Hezky potěžká, ano, ano, tohle je pořádná kláda. Dobře, minometná bomba, tu budu potřebovat, protože to má takový destrukční účinky, že se budu spíš bát, že se s tím skurvím já sám. Tak, co ty, že bys mě teda... You're better than all the stories. That's because the stories aren't true. This way out. I think. Jak to, že já musím odemknout ty mříže? Jak ses tam dostal, ty skřete? Marquis de Sade. No jo, je na mizině a sedí v base. No vážně. Na to bychom se pravděpodobně měli podívat, což? Tak, už se odsud vyhrabeme, co ty tady, co to tam sakra děláš? Why do you employ such a man as Rose to find the temple? He cares nothing for us or our aims. If I was in your place, I would not pander to... What does a rat want? Food, of course. You appeal to their self-interest. But you have miscalculated. Your people are dead. I know. The human animal. What you fear, what you love. Is Rose a bad man? Undoubtedly. But I, Napoleon, can control him and turn him to what is best for France. The masses will gladly renounce their freedom if all can entertain the hope of rising to the top. The artifact inside the temple, I will bring them the illusion of hope. And I will lead us to glory. We have to stop him and save the people of France. Rescuing them only delays the inevitable. What's wrong with you? You're going to get yourself killed for nothing, little man. If you can't do it, then I can! Stop! Leon! Come back here! Sakra, že vždycky má takovýhle ty schovaný díry a podobně, teda, to zase nevyznělo dobře, že ne, ty vole, já teď budu, říkat, co budu říkat, tak to bude vždycky znít tak nechutně pedofilně, že jo. Proč mi tady museli dát takovouhle malou postavu, když věděj, jaký já mám typ humoru, to, kurva fix, teď to bude všechno znít špatně. Každopádně, já to tady pro dnešek budu muset zapíchnout, ale líbí se mi, že se to začíná dost rozvíjet a myslím, že to jako začíná opravdu vypadat zajímavě, takže jo, vypadá to pěkně to DLCčko, ta první epizoda, tam to bylo takový nevím, ale teď už to jako začíná být docela zajímavý, taková nějaká ta vlastní zrada, nějaký ty Napoleonovy choutky a podobně. Jo, to bude sranda. Každopádně, jako vždycky, díky moc za sledování, díky moc za vaše odběry a podporu mého kanálu. Moc mě potěší, pokud hodíte palec nahoru nebo dáte odběr, pokud ještě nemáte a chcete vidět celý Dead Kings dohraný až do konce. Vpravo nahoře, jako vždycky, máte Assassin's Creed Unity playlist, kde najdete nejenom celou základní kampaň Assassin's Creed Unity dohranou. Pokud jste ji neviděli, tak to tam můžete hezky sjet, je to kompletně dotočený, plus i nějaký kooperační mise. Tak tam samozřejmě budou přidaný i všechny části Dead Kings, až to budu mít natočený, tak to tam hnedka mrsknu, takže se můžete podívat. Tam třeba už není další a podobně. Jinak v popisku pod videem jako vždycky je odkaz na obchod, kde můžete pořídit trička s mýma motivama. Je to obrovská podpora a díky moc za každou objednávku. A je tam vlastně ještě i facebooková stránka, kde když hodíte palec nahoru, tak budete informovaný co nejdřív o tom, kdy vyjde další video, nad čem zrovna pracuju, co točím a vůbec nějaký takový zajímavý věcičko ohledně kanálu, takže bych to doporučoval, pokud mě aktivně sledujete. Jinak jako vždycky, díky moc za sledování. Nezapomeňte, že každý z nás je tak trošku hovado.
Musím říct, že tohle se mi zatím hodně líbí, jsem rád, že jsem zpátky v Assassin's Creed a uvidíme, co to ještě má na skladě. Guillotinový dělo zatím vypadá dobře, nejsem z toho zase úplně tak nadšený z toho minometu, spíš bych byl radši, kdyby to opravdu byla taková ta bambitka, ta brokárna, co mě ladevale, ale hej, nemůžu chtít všechno, že jo, a pak by zase psali, že to vykrádají a podobně, takže možná, že to takhle bude lepší. Uvidíme, jsou další části, snad co nejdřív a do té doby nazdar.